jste obličej přijistá. Polký prášek. Ty jsou dělný, je prášek. Zalegení. Tak. Prosím, nedýchám. Nedýchám. A pokud někdo chce, tak může zajistit hudební doprovod, protože říkám nějaké ty 2-3 minuty to asi potrvá. No tak mě podejte kytaru. Nestukejte do toho, prosím. Ten automat, to není automatizovaný. Ano, přátelé, za takhle krátký čas je portrét Tomáš schopen vyprodukovat vám originální umělecký portrét, který je naprosto realistický. Ukažte. Prosím. Zástupci podobného podniku Saudské Arábie? Ano, to mám. Tak bych vás rád upozornil, že to je velice striktní muslimská země a zobrazování živých bytostí je tam zakázáno. Vidíte, jak vůbec se mě uvažujete. Vy nemáte takový ten out of the box thinking. Zas by se nikdy podnikatel nestal. Právě to je přece důvod, proč musím zaútočit na jejich trhy. Útok! No já si vědělání! A su kapitán Hnoja. Protože nevím, kam jsem to dal. Schoval jsem na lodi. Malou loď. Na člunu jsem doplul na ostrov úplně sám. Týdny hledám. Zavedli posádce. Rozkazy dám. Nikdo nic nedělá, jsou tady sám. Moře je divoký, tak jak von Kačenka. Sám sobě jsou lodníkem a sám sobě jsou pán. Nestrácím naději, to radši v noci utrpím v rumu. Došla mě munice a čekám na vítr, na mapy jasný cíl, soukromý ráj. A najednou mi tíhla zavolá a říká mě hezky, neboj se, ale choď raději pěšky k valutě přístavu a ty jsi kapitán, co ztratil necky. Tak
Čech. Já jsem písnička, já jsem písnička, sednu si do auta, potom podaj věci. Všichni jsou zapí, všichni jsou šapí, všichni jsou pozapí, všichni jsou. Píchali do sebe. Rád bych byl vaším voleným zástupcem na tomto ostrově po dobu, kdy jste mimo ostrov. Já jsem doma tady. Teď jste byli docela mimo. Bírali korály. A co? Korály. To tvoří hlavní ekonomiku tohoto ostrova. Naší ekonomiku tvoříte vy především. A korály. Ale my jsme zdroj, který se brzy vyčerpá. Vy jste jediný zdroj. Zaměřujete se na místní obyvatelstvo? Musíš tam na to zkoumkat? To máme rádi. Myslím, že kamoš, co je? Poce. No dáma, dělej. Šup. Neboj se jich, ty jsou cizí. Ty jsi ale krásná. To je sváleč. Ty nalez. Ty je nakaženej určitě. To se teď má na sobě černý. To určitě než to vyčák. Než to vyčák z té plazí mezi nama. Ty dá. Ať jste vůbec. Jo. Je to karmelita. A jediná ještě ten scénář. Já jsem to měl. Ale ne. Nalákáme ho. Víme jo. Ale. Co máme? Zobání, pojď. Růžová, kamaráde, žlutá. Já mám žlutá. Růžová nejlepší. No? Je to horká, to je prostě nějaká. Oh my God.
nad svoje hlavou, protože nic jiného než hlavu nemá. Z toho vyplývají její zvláštní stravovací návyky. Perunka se neživí jídlem, nýbrž penězi. Ano, a čím mají bankovky vyšší hodnotu, tím víc peníze kupují. Nemyslete si ale, že perunka je lakomá nebo nenasytná. Všechny peníze, které jí stočí do ksinky, budou využity na další rozvoj bláznu. Budeme za ně nakupovat kostýmy, hudební nástroje, rekvizity a budeme za ně tisknout náš časopis. Proto neváhejte a nakrmte Verunku. Naše šílenství v něžném oparu. Dvola by jsme prošli městem a nikdo nás od duši nepřipravil. Nechceme přece nic jiného, než dál součástí tvého těla být. Nechceme přeci nic jiného, než se rozechvět a naplnit tak tvou vůli. Zachovej naše hlasy odvážných havraních lidí. Dovol, aby jsme mohli navěky spojovat životy láskou a vzájemnou pokorou. Dovol, aby jsme ti mohli naslouchat, aby jsme byli dobrými dětmi
aby jsme byli dobrým obrazem tvým, dovol, aby jsme byli, o matko. To je toho se tady jeden přičmoudlík naučí básničku a třeba na můj politický program se tady ještě nikdo nezeptal. No tak nám ho pověz. No dělej, ukaž se. Já vím, že třeba na Piráty už jedna strana tady cílí, jo, ale to je strana jednoho programu, cílení na Piráty. A můj program je naprosto univerzální všelidský. Počte mi kravatu, pardon, prosím. Pane kolego, já bez kravaty zásadně neagituji. To by bylo nejspůjné. Jsi si na večer mě střelím do počasu. Jakožto, pomena si trochu upravit v rámci možností. Prášky. Ujíš ty ne, děkuji, ne, děkuji, ne, já přednáším zásadně. Máme dva? Dva, no. Co je problém v naší zemi? Co vás trápí? Vás nic. Co vás trápí? Vy jste moje manželka. Co vás trápí? Piráti. Nejen piráti. Ne. Jaký to je na hovno. Chobotnice. Není. Ano, správně. Chobotnice, piráti, žebráci, politici, trosečníci. Tučňáci. Tučňáci. Trápí nás jiné bytosti. Žádný člověk není ostrov. A to je ten problém. Svobodný může být pouze ostrov. Podívejte se na prosperující ostrovní státy. Seychely, Bahamy, to jsou souostroví, to jsou volná sdružení ostrovů. Velká Británie, úžasný, velký, svobodný ostrov, který se nedávno skutečně osvobodil. Austrálie. V zásadě jde o tohle. Nikdy nebudeme svobodní, budeme-li se muset vyrovnávat s trosečníky, tučňáky, piráty a dalšími bytostmi. Každý člověk. Australani. Každý člověk. Musí stát se ostrovem. Brexit je jenom začátkem. Co si myslí, pitomé ostrov? Združení států se budou rozpadat na státy. Státy se budou rozpadat na kraje a podstáty. Až dojde k tomu, že se každý člověk stane naprosto soběstačnou jednotkou. To je ta úžasná anarchie. Co je to za? Ano, prosím. Co je to za hrůz, kamaráde? Ale ne, jde o to uzákonit. Jasně, že máme mikrofon. Až si prostě nebudeš vůbec nikdy konat, co si myslíš o sobě? Kdyby to vás hodně hrůbej, kleve. Světně potřebuje, ale to jsou zkažený názory. A napíšiš pěkně, kde jsi veřejně prospěšný vlastní smrady. Švěr za půjště, které není vidět. Tady ve vězení omeno podle tomatu není nic vidí. Tady máš hada, kde je smutno. Bože, ahu! Ty jo. To není pro děcka, že mu říká blbé. Co je to za druh? Co je to za druh? Pane kolego, že vás obtěžuji, co je to za druh? Žovka, ty gromada. Až se dostanu vězení, budu prezidentem, odmění vás. Co je to za druh? Škrtíč, ani vědí to škrtíč. To je jenom halucinogení. Kdyby tady byla moje žena. To byla panenka. Ta by to všechno vyřešila. Ta by mi určitě řekla nějakou pěknou básničku. Sním, či vidím, ona je tu. A to určitě ten halucinogenní had. Ale Andy tady není. A to je žena. Had je tady, já jsem halucinace. Dobře. To víme. Já ne. Já to nevím, já chci žít ve lži. Svršek, sukni, silonky, samozřejmě. Silně stisknout sličná stehna, sáhnout si směle. Smyčet sjíždí struny, symfonie. Sladce sát, stytký sunar, stékající slují. Surově strkat strnulý suk skrze setmělou svatyni. Sex, skvělý. Slečna si třásla stud, sví se slastně sténá. Smějí se, snaží se sežrat spolu svět. Splynuli, super, skvostní střetnutí, spokojenost. Symbioza, snad. Společně se stali syrovým středem sebe samých. Spojili svá super ega s pyklenectvím. Syntéza sebelásky, srandovní. Solidní setkání. Stulit se,
schoulice, svírat z kořápku spletitého systému, spočinou, saturace, sváteční snídaně. Skoro svatba? Stačí. Soukromý sadismus, slzy, sametová sebetrýzeň. Stés? Sakra, sentiment stranou. Srdce samozřejmě stejně strach sílí. Separace. Standardně solíčko, samota, síla stereotypu, slzný splín. Slzný splín! Slzný splín! Zemským splinem! No, tak se podívejte, už to vedra začíná bláznit. Já taky nějak začínám bláznit. Já taky. Já teda ne, já nikdy. Duševní choroby si mohou dovolit jenom lidé, kteří nemají co na práci, jako tady Mada. To je společnost. Ježišmarja, kdo to jsem dá? Ty bohu, kdo to je? Prosím. Tak tentokrát si představují, že jsou na pustém ostrově. Minule měli kolektivní halucinaci, že jsou v lese a že tam mají svoji univerzitu, nebo že pronásledují nakladně Sisla Stavinohu. Co to bude příště? Nebe nebo peklo snad? Co, pane Fiala? Co jste tentokrát? Platová výslovka, papírová je menš, ale pirát. Pirát? A prášky jste si vzal? Houby, dobrát. Jo. Houby jste si vzal. Našli jsme je nastrkané ve vašem polštáři. Dostanete injekci. To ne. Ne, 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 když vy nejste žádný psychiatři, když jste blázni jako my. Správně! Správně! Já už se hraju! Tak dobře, já vám to teda povím. Jo. Já chci lentilku, když jsem blázni. Roste! Roste! To řekni, no, to je vyrava. Vaši, kdo seš? Blázni! No tak funguj, mu to, vole. Co je? Tak jsou drze, když si piráte, ne? Já jsem Heda a jsem pan Gerka, taky pečovatelka, máma je učitelka, taky léčitelka. Já jsem pečovatelka, taky jsem pan Gerka, moje máma je učitelka, ta pošťačka je hřílenka. Takhle zjara, blbý znamení, říkám si, sakra, mě došlo uhlení. Volám, mali, prosím tě, pošli mi nějakou trávu, obyčejně poštou, dala bych si pár pálů. A hele, někdo zvoní? Je to slečna Fialová? Paní Fialová. V telefonu. Kdo to je? Já tady pro vás mám nějaký drog, nějaký pepováníčko. Tak jste tady správně, tak jdu, já si vemu občanku a hnedka jsem dole u vás. Dravička zelená už jí tady mám, je já budu zlina, jo to si dám. Čekala jsem dva dny pouhý, však byly hrozně dlouhý. Už je tady ta pošťačka a nese mi hulení. Já jsem Heda a jsem pan Gerka, taky pečovatelka. Moje máma je učitelka, taky je léčitelka. Já jsem pečovatelka, taky jsem pan Gerka. Moje máma je učitelka, ta pošťačka je dýlerka. No a potom... Když jsem byla malá, všechny děti, co si se mnou hrály, se mi smály. Když jsem byla o malinko větší, nebylo to nic lepší. I
Když chodila jsem do družiny, napadaly mě kraviny. Co to tam máte pod lavicí? Já přinesla jsem takovej časák pornografický. Jeden spolužák si ze mě dělal srandu a omylem mě prásknul. Ředitel mě na koberečku pokání a dostala jsem málem dvojku schování. Už tenkrát jsem byla. Já jsem Heda a jsem paketka, taky pečovatelka. Moje máma je učitelka, taky léčitelka. Já jsem pečovatelka, taky jsem bankérka. Moje máma je učitelka, ta pršťačka je dílerka. A tak někdy ve vlastní třídě, to mě bylo asi 13 let. Znáte to, jak to chodí, já jsem zašla s klukama rodit hned. Jednoduchý jako facka, já zbalila jsem 20-letý honácka. Já jsem byla 13, on panic je mi z toho nic. A pak tady mám, už je po 10. hodině, podíváte se někdo, kolik je hodin? Dupí, ano, ano. Je po 10. Jasně. A dobře. Péke. Já dole, on nahoře, Áďa na obraze proti mně. Jo, doba šílená, byla jsem hledána.